No, ty už nebudu zpívat, ale rekordy mám Zpíváš. furt na YouTube. Jsem zjistil. No, ty se musím pustit. Lego. Ano? Zpívej. Ne, počkej, jdu něco poslat. To jsem já. To jsem ještě jednou. Co to máte natočený? Toto druhý, to můžeš spám. Lari, to už je dávna minulost, jako jo. Murti, přesně to nahrávat a pustit to druhý video, tam zpívám. A to má úplně nejvíc líbí se, ty vole. Který video? To druhý. Tam aj zpívám. Daj mi ho u kolen. Blanka protrhla. Kterou? Tu Já nevím, druhou který jsem video poslal. to je. Tu Tu druhou? poslední, tu poslední. To je Tu poslední, stří? co jsem poslal. To je to poslední, co jsem poslal. Hrně kýkl. Aha, to je v tom videu. Jsi debil. Já to sníka musím uložit. Ježíš, já jsem avkoval. Never let you go. You will never be alone. Prej vydržky. Ale jak to tak řekl? Má strašný boty, ty vole. Taky gumáky. Ty jo. Jo, haky. Jo, začínu si nějaký Nike nebo tak něco. To jako není vtipný. Já už to vypnu, protože já nevím, kde mluví Lego. Aha. Vydržky! Hej, to by dalo, jako to má vzpomínky prostě. Tak ne asi. To je tak rok starý, ale jsem chtěla for story. A ještě lidi jsme pařili jako život. Kdybych byl tvůj přítel, nikdy bych tě nenechal odejít. Vezmi tě na místa. Na vesel, chroně to. If I like your boyfriend. Jo, zkus to česky. Lego. Zastratil. Be alone. I can be the kind man. And you'll be the one. If I want your boyfriend. Never let you go. Never let you go. Tak počkej.
jakože zarepuju. Kdybych byl tvůj přítel, ale to nejde. If I had a boyfriend, never let you go. Ne, to nejde, to je trapný. Svek, svek, svek on you. Tvak. Tvak, svak, svak on you. Ne, to nejde. I like you, be the seasonal. Hey girl, I love you. If I like your boyfriend, never let you go. You are over, never be alone. I can be a mailman and be one. If I want your boyfriend, never let you go. Never let you go. Stačí. Ale děkuji. Tak jo, tak jde mu to. Já vím. Zlatá střední cesta, hvězdné pěchoty by to byla, to tak vidím nejde. Ale baby baby mi nejako líbí, jako by, že? Baby baby. Tudu. Ale. Tudu. Tudu. Ahoj, jsem Jasin, je to fakej, co to tu smrdí, kup si nový sprej. Tohle zkus. Ne, to ti nedám jako dragone. Enough to baby, we just play, enough to baby. Gypsy rapper. Baby, baby, oh, like, počkej, jsem přeskočil. Geně píče, fuck me. Baby, oh, like baby, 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 oh, like baby, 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 oh, but you don't need a man. Baby, user baby, in your channel baby, started recording. Já zvu nev. Tak jako něco českýho, jako. Dobrý, já mám nahraný většinu, takže. Nemusí se bát Lego. Já vím. Něco českýho. To je cool. Počkáme, one time. To moc neznám, ale.